Regionální organizátor Pražské integrované dopravy si pro svoje cestující připravil další z řady akcí navazující na marketingovou kampaň Můj čas. Během včerejší akce se zastávka Hradčanská proměnila na zastávku Velikonoční. Pokračuje tak série, která byla započata takzvanou zasněnou zastávkou na Palackého náměstí s tematikou činností či názoru na to, co je vše možné dělat ve volném čase v dopravních prostředcích. ROPID si od toho slibuje zvýšení povědomí o výhodách, které cestování MHD má. Tato zastávka zároveň předcházela příspěvkům, které postupně PIT zveřejňuje na svých sociálních sítích. Během Vánoce také mohli cestující stavit na vánoční zastávce na Štrosmajerově náměstí. Ta slavila mezi cestujícími veliký úspěch. Třetí v řadě je právě zmíněná zastávka s velikonoční tématikou a dekorací. Zde mohli cestující a hlavně děti zvětšnit své básničky či koledy nebo vybarvit speciální kraslice s dopravními motivy. Následně pro ně byla připravena sladká odměna. Aby tady získali tohle čokoládové vajíčko, tak stačí, aby mi vybarvili tady omalvánku u tohoto stolečku, anebo aby napsali velikonoční přání, anebo nějakou koledu. A potom je odměním. Mě baví, jak z toho mají ty děti radost, takže to mě baví na tom nejvíc. Pro cestující také byla připravena řada nedávno vydaných výletních brožur. Je to výborný nápad. Ještě jsem se s tím nikdy nesetkala. Jela jsem až na Konečnou a zpátky a nikdy jsem takovouhle zastávku pěknou neviděla. PIT příštích měsících slibuje další podobné akce. Návštěvníci se příště mohou těšit na zastávku s letní tematikou. Petr Kníže a redakce Metrobus.